Tady v tom bych udělal hnedka to, že bych si dal mazat. Vyfiltroval bych si teďka čárkovanou čáru. To můžete udělat tak, že si kliknete na kapátko, řeknete si pero čára a teďka kliknete na tu čárkovanou. A tím se vám tady dole objevuje, jakože co si přeju vymazat a už tady mám jakoby výběr. Všechno, co je perem dvojkou a čárou dvojkou. Jo? A když to chci násobně víckrát jakoby vybírat, tak si kliknu pravým tlačítkem myši a teďka si tam chci nechat z těch čárkovaných jenom tuhle tu spodní hranu těch základů. Všechny ostatní čárkovaný vymažu. Takže to vezmu takhle výběrem, dejme tomu. A ještě takhle výběrem. Jo? A teďka ukončím tu sumu zase, že kliknu pravým tlačítkem myši. Jo, ono se to tak pěkně vyčistí. A už bude vidět, že tam jsou nějaké chyby. Já tam samozřejmě vidím hnedka chyby, že třeba tady jsem si nezapnul věnec, tak si poradím takhle, že tady nemám podlahu, respektive ta podlaha tady je, tady není, tak to už se přepnu do modulu konstrukce a dám napojit čára a to mě teda opravdu štve. Říkáte, že stačí vypnout kouška. Asi jo. Jo, že bych to takhle napojil a vlastně to můžu třeba oříznout podle této čáry, co jsem udělal, abych se zbavil těch čár, co tam být nemají. Tady to dám takhle výběrem. Jo? Tahle čára je vlastně strop, tam má být 35. Tady je nějaký překlad, ten tam v pohledu se nezobrazuje. Hold, je tady dost práce na tom. Tak já si teďka vyberu, že chci modifikovat pero 35, OK. A dám si pravý tlačítko myši. A můžu vlastně vybrat všechno, co je uvnitř těch konstrukcí. No, vlastně už to asi v tom případě to je všechno. Tady ještě vidím nějakou, ne. Tady by byla dobře, ale ta vnější, nevím jestli. Tady je ještě nějaká špatná. Takže si to změním takhle na 35. No a chybí mi tady jakoby zeď, to vidíte, že jo? Že mi tady chybí zeď. Ale ono, vy tam být budete a stejně byste museli tu čáru vymazat. Tak já si tam schválně tu čáru jakoby dodělám zase. Teďka teda, aby byla čárou 35. Zrovna tak mi chybí tadyhle čára kde vy budete mít rozhraní mezi tou podkladní betonovou mazaninou, to bude končit až někde tady. Máš už umět zášetky. Tak já si začnu kolmost. Udělám si tam, dejme tomu, i ten výkop, která bych vás nepletl a věděli jste. Teď si tady zapnu, že chci po 10 stupních, a je to 10, 20, 30, 40, 50, 45, to je 50, 60, takhle by to mělo být. Jo, takže i kdyby ho neměl vymodelovaný, tak vidíte, že si to můžu takhle rychle dodělat, ten výkop. A teď jsem se asi ten netrefil. Tak jak to je? 45, 50, 60, takhle by měl být sklon. Samozřejmě nemám tady terén, ve skutečnosti bych musel udělat rovnoběžku tady s tím ve vzdálenosti 200, směrem dolů počet 1. Jo, a tady zase bych dal napojení týhle čáry s touhle. A teďka ještě dám napojení týhle čáry s touhle. A dělám si to jenom proto, abych vám ukázal s tou hydroizolací. Když si potom zapnete čáru 18, zapnete si vzorová čára a vyberete ji. Ta vzorová čára hydroizolace je
23. Myslím si, že tam je přednastaveno správně, že 35 výška je vlastně nejmenší, kterou můžete použít, aby to bylo ještě vidět. Jo? Jakože kdybyste udělali menší, tak by vám to splynulo a spojily se ty dvě čáry, nebylo by poznat, že to je hydroizolace. A kdybyste to udělali větší, tak to zase vypadá jak železnice. Jo? Dám klidně vykreslování na střed. OK, a ta hydroizolace, teď si zapnu normálně čáru, je tady na té podkladní betonové mazanině. Mě vadí tohleto. Teď to takhle tady by mělo být, obě to. Teď jedu na vnější lid stěny, teď jedu pod stěnou na podkladní betonové mazanině a končím, tadyhle mi chybí ještě jakoby dno toho anglického dvorku, tak to končím tady. Jo? A pak byste dali mazání a dali byste si, že chcete mazat čáru. No, to uděláme. Kdybych dal pero, poušky 35, OK, do filtrací. A teďka přes pravý tlačítko udělal schválně ten výběr vždycky přes tu hydroizolaci takhle. Tam, kde je ta hydroizolace. To tady může být rozdělený nějaký čáry. No a ukončím sumu. Tady vidím, že jsem měl 0,7 pod tím, tak bych musel teda ještě jednou vyfiltrovat 0,7. OK, zase si dám pravý tlačítko a klidně to udělám přes tu hydroizolaci. A to je asi jediný místo, kde to mám. Ještě tady. Jo? Aby to prostě bylo čistě jenom ta hydroizolace. Dole ještě vidím, že mi chybí podlaha, myslím, že jsem uvažoval, že měla být 10 cm, tak si tady udělám dostatečně. Pozor, vypnou hydroizolaci. Když pomenu, že tam nemám šrafy, který vy tam být budete, jinak jde to dodělat, že si dám trošku vzor, pozor, 0,18, jo, a vyberu si teda, myslím, že ten terén měl někde kolem 17, nebo takhle, 17. Jo? OK, tady když mám zapnutou automatiku, tak jenom kliknutím takhle do té oblasti by se mi to mělo dodatečně udělat. Pokud náhodou byste neměli, jo, tak vidíte, že není problém to dodělat, zrovna tak si tam můžu dát tu 18, což teda jsme říkali, že budeme mít zasypanou zeminu a dodělat tady ty zásypy. A když to máme rozhodit 3D, jo, pokud už to, no tak právě, kdo to má jako 3D, jo? Štěrk samozřejmě, ten je tady. Já tam nemám třeba i podkladní betonový mazaniny, tak hold zapnu teda si beton, to je jednička, dodělám si tam i tady to, co je z toho. No tak vidíte, že se to nedá, nebo že se to dá udělat jen chviličky. Tady třeba mám špatnou šrafuru, je 0,35, tak to zase můžu změnit, že si dám změna, modifikace pera, si na 18, OK, a teď bych tady použil filtrace tyhlety, filtrovat podle těch elementů a dal by šrafování plošní vzory a můžu to dát celý do výběru a vím, že mi to změní tam, kde to bylo blbě. Jo? Je víceméně hotovo. A teďka co s tím dál? Kluci. Jak můžete žvát, když vám to něco vykládá? Teď potřebujete dostat ten řez do toho výkresu základu, protože to je jeho součást. Dáte soubor, kopírovat a přesouvat. Té nabídce dejte kopírovat, nechte si tu kopii, ať zůstane v té folii, takže dejte kopírovat a zaškrtněte, že chcete zobrazit cílovou folii. Tohle zaškrtnutý, jo? No a teď se vás to zeptá, do jaký folie. To dáme. Já jsem to bral z těch základů, tak to dám sem. A teď se vám to rozdělí na dvě obrazovky. Tady vlastně máte
to, co chcete kopírovat a tady kam. Ale z toho, co chcete, to ještě vyberete, tak to takhle vyberu. A teď si to chytnete za nějaký šikovný místo, asi tady teda za kraj základu. A jenom přesunutím se do té vedlejší folie už vidíte, že se vám to na tom nitkovém kříži drží. A teď bych jakoby zase, aby to bylo na tom adekvátním místě, už rovnou správně umístěno, tak se postavím na rok těch základů a odjedu v té linii kousek takhle dál. Klik. Jo? To samé uděláte i s tím druhým řezem, akorát teda, že si ho dáte někde volně, mimo, a pak ho v té folii otočíte. A nebo si ho otočíte ještě dřív, než to tam transportovat budete. V té zdrojové folii si ho otočíte po 90 litrů, jo? To je celkem jedno. No a teď se vrátím do té folie základy. Aha, to není ono. Varianta 2. To bylo tohle. Nevím, proč jsem tady vyšrafoval ty základy půdoryse, ale to by mělo jít. Aha, to mám dokonce jako základový pás, nemám to ani převedený, no. Nevadí. Vy si teda dáte do pozadí asi 1 MP, takhle pasivně, abyste v tom půdoryse těch základů čárou 35 čerpovanou s jednou tečkou mohli obkreslit obrys zdiva, protože to tam má být. Zase, když tak si zapnu tu kolmost, aby se nehledl, protože někomu to dělá problémy evidentně. Pohlídat si to, že teda jste v tom správném směru. Takhle bych to obkreslil a pak teda ještě ten vnitřní. Teď mi to teda zase nabízí ten směr X, tak si musím dát bacha. Ale nejenom teda obvodový zdivo, musím to udělat i u vnitřního nosního. Taky vnitřní nosní. Do Xu nic a teď do Y. A ještě tady potřebuju nosnou zeď. Takhle a tady takhle. A ještě tady vidím jednu nosnou zeď, ještě tuhle. Ostatněte hlášení. Vyhlašujeme výsledky olympiády z anglického jazyka, které se zúčastnilo dohromady 20 žáků. Za první ročníky obsadil první místo Vojtěch Šula ze třídy I1, na druhém místě se umístil Daniel Vítek také ze třídy I1. Za druhé ročníky zvítězil Alexander Baker z třídy S2A, na druhém místě se umístila Handa Žondov ze třídy S2B a třetí místo obsadila Eliška Kořínková ze třídy S2A. Ve třetích ročnících byl nejlepší Matouš Fejfar ze třídy S3A, na druhém místě se umístil Lukáš Matoušek ze třídy S3B a třetí místo obsadil Andrej Mor ze třídy S3A. Do okresního kola soutěže postupují v kategorii 3A Matouš Fejfar a Lukáš Matoušek, náhradníkem je Vojtěch Šula. Do krajského kola postupuje v kategorii 3B Alexander Baker. Všem zúčastněným žákům gratulujeme a jmenované výherce prosíme, aby se o přestávce dostali do zbrojní školy. Konec hlášení. Já jsem si to mezi tady tím upravil, co jsem tam ještě udělal špatně, jakože to napojení by tam nemělo být, jo. Ještě přijde nějaký drobnosti. No a teď vám ještě potřebuji ukázat, že v modulu architektura můžete použít výškovou kótu, který konstrukční prvek si přejete zobrazit. Když kliknete do základů, tak teďka zase by mělo jít někde přepnout, aby se mi tam objevoval asi přesto variabilní text, označení výměra, a tady by někde mělo jít přepnout, aby se mi tam prostě dělala kóta v obdélníčku, jo. Ale teďka nevím, jestli to teďka najdu.
tady asi, zřejmě to bude. Dolní hrana prvku, tohle. OK. Jo? Hop. To je šikovný. Že stačí pak jenom kliknout a pak už jenom klikáte pic. Tak tohle to jsou věci, které by měly být ještě v půdoryse. Jo, každá část, která má jinou výškovou úroveň, tak bude označena. Pak samozřejmě normálními kótami. Tady bych asi použil v tom modulu 2D kóty. Vnitřní bych si tam nastavil asi bez vynášecích čar, jakože tam teda bude. Vždycky zvolím místo kde a pak teda jak široký budou základní pásy, nebo teď mi to teda vadí. A ještě tam je samozřejmě něco blbě nastaveno, jakože pero by mělo být 0,18, tak to tady asi nikdo ještě nenastavoval. Kola tady by měly být milimetry, zaokrouhlení na 1 mm, neměl by tam být exponent. Myslím si, že tohle budete mít zapnít dobře. Jo, a teďka teda jenom klikám na ty hrany, co chci kótovat. Musí být jasný, jak daleko je od základu. Ještě mi tam píše nějakou krajinu spodu. Jo, a pak tam dáte ještě takovou dílčí kótu, tyhle ty přesahy. Prostě tady blbne. To ono, když nakliknete nějak dvakrát ten stejný bod, tak to tam pak dělá. V jedním směru, v druhém směru. A v řezu tam se vlastně koutujou zase jenom tyhle těmi délkovými kótami, akorát si to se dá samozřejmě sysle. Jak? Vysoký je, nebo hluboká je líha, pak bych tam mohl chytit na jednu kótu, hluboká je líha, tlustá betonová mazanina, tlustá podlaha. Tady dejme tomu, jo? A ještě bych tam třeba hodil jednou, jak jenom je vysoký základ, že má 600. Tady bych pokoutoval ty jednotlivé stupínky, jak jsou. A zase tam můžu chytit i tohleto. Najednou. A ještě tady dělám kačeny. Jedne těch jednotlivých úrovní, tak budu dělat kačeny, jo? Výšková kalta praporek. Zase nevím, jestli tam mám přednastavenou, asi nemám. Tak vás nechci zdržovat. Zase tady vidím asi ty jednotky jsou nějak blbě, tam by měly být metry, 3 desetinní místa, bez exponentů. Takhle asi by to mělo být perem na 18. Jo, a kliknu. Jo, tady je dobré ještě zrušit to, nebo referenční bod. Protože kliknout, tady když kliknu, tady chci podlahu plus minus 0, máme nějak obráceně. Takhle. A teď už si klikám, že chci tuhle úroveň a rovnou je správně. Jo, tuhle úroveň rovnou je správně. Tady dno, tady tu kótu, jak prosté. No to Redukuju. Podlaha, všechny důležitý úrovně. Chybí tu napsat řez tady, řez AA, což bude napsaný i u toho druhého. Nestačí jenom jeden řez. Nestačí. máš tady a ještě to tam. Právě, Máme to velkou můžu. Auto bude přes BB, jo, jsou základy do toho. Ale potřebuje k tomu, že? Já vím, že toho bylo hodně. jo, co máš? Nepamatuješ. Jak já mám? Se začala tam chvíli počítat.